Kaska, Troják, Otem sestra Honza Radbojan, levý proud Ondra Kramás, pravý proud Aleš Kopecký a hraje nám Plexis. Domácí zahajují a doufám, že bude laťka hodně vysoko. A 20.37, rychlejší proud. Vepředu i vzadu platí pokus, takže čas počítá. Tak tadyhle ještě jednou, hasiči z Rokita jsou připraveni na koši Daniel. Na lejvar bude Roman, strojníkem je Leo, Šrabečku Zbyněk. Na trojáku Matěj, levý proud Marek a pravý proud Honza. Stále vedou hasiči z Rábu časem 19.05. To je stále nejlepší čas. Letošní nejlepší čas. Takže vepředu i vzadu jsme připraveni. Připraveni jsou i hasiči z Rokytna. Hasiči z Rokita běží svůj první útok v roce 2012. Podará běží. Máme jí útok dělovače. 17.95. Pozor, nejrychlejší čas, letoší 17.95. Zatím Rokit to vede. 17.73, rychlejší proud, 17.95. Jak to vypadá vepředu? Platný pokus, vzadu taky platný pokus, takže můžeme zapsat 17.95 pro hasiči z Rokytna. Bravo, gratulujeme. Dašice jsou připraveni, na koši Michal, na lejvan bude David, strojníkem Milan, na Bčku Radek, na trojáku David, levý proud běží Tomáš, pravý proud Ondřej. Jsme připraveni a připraveni jsou i hasiči z Dašic. Pozor, pozor, pozor. Ulitej start. A máme odstartováno, tentokrát platný pokus. Běží Dašice, hasiči z Dašic. Rychlejší proud, 22.23. Tu chvíli ke svému prvnímu útoku.
vůbec v roce 2012 se připravují Slepotice. Jsme připraveni vepředu i vzadu. A máme odstartován platý pokus. Hasiči ze Slepotic běží. Bude v mašině. Vepředu i vzadu platý pokus. Jsou připraveni. Jinak v Hrobicích tě chytli policajti na jaře. Před rokem. Já vím, mám jezdit pomalej. Tak Láďa ještě zkontroluje plato. Koukám, že mají kluci nový hadice. Jsme připraveni. Červený praporek. Láďo, co se stalo? Košíček, košíček. Košíček, špatně namontovaný košíček, takže bohužel. Trénink, byl to spíš spěračský trénink. Jinak na koši Michal Vraný, nalejvat bude Radek Bečka. Typický jméno pro nalejváka, Radek Bečka. Strojníkem Rudolf Dubec, na Bčku Jirka Zelinka. Na trojáku Zdeněk Stoklasa. Levý proud Lukáš Tydrych a pravý proud Rudolf Dubec. Zatím stále nejrychlejší čas 17.95, otázka zní, jestli Kunětice udělají lepší čas. 17.95 je zatím nejlepší čas. Nejlepší dnešní čas. Kunětice mají odstartováno svůj letošní první útok. Dva tréninky mají za sebou. 17.95 je nejrychlejší čas. Ještě se kouknu. Vepředu i vzadu platný pokus a 18.36, rychlejší proud a 18.74, ten, co se počítá. Místo Jakuba Bažanta běží Leoš Kříž. Křížák. Je
Jinak koukám, že máte hlavního sponzora Autosklo Hack. Mám prasklý čelní sklo, kluci. Tak, rovládová byla je připravená a my taky. Ano, rukávy musí dolů. A máme odstartováno platný pokus, rohovládová bělá běží. 17.95, zatím nejrychlejší, nejrychlejší dnešní čas. A pozor, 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 pozor. Stříkáme trávníky. Bohužel ne... Ano, ještě to dodáme. Teďka můžeme. Pořád ten jeden prou. Kluci mají nový hadice, koukám. Tak, dámy a pánové, hasiči ze Stéblové jsou připraveni. Tam ladíme detaily na hlavním platu. Připraveni jsou hasiči ze Stéblové. Petr, Vítek, Honza, Kuba, Vláďa, Patrik a Martin. Tak se připraveni vepředu vzadu a připraveni jsou hasiči ze Stéblové. Tak dámy a pánové, než upravíme, tak stále nejlepší čas je 17.95 a mají ho hasiči z Rokytna. Stále vede Rokytno. Košíček upad, takže neplatný pokus, čas 30.21, neplatný pokus opět na... Tak dámy a pánové, čeperka, Šimon Michal, Leoš, Patrik, Radek, Lukáš, Michal. Kdybych to měl říct s těma jejich přezdívkama, tak to je Snejlong, Hoblík, Homogej, Vychovatel, Vysírka, Nezdařil a Tydrik. Jinak Homogej je strojníkem, kdyby vás to zajímalo, pánové. Tak, jsme vepředu i vzadu připraveni. Čeperka! Čeperka běží svůj první útok 2012. Čeperka je jeden z nejlepších týmů pardubického okresu. Čeperka, a pozor! Je to jasný Rokytno!
ale ještě zaděláme. Přátelé, čas 32.70 a rychlejší proud je 32.18 a 32.70. Platný pokus vepředu i vzadu, čeperka nenasadila na svoji mašinu, svoji hadici. A pojďme si říct, že jsme to udělali na schvál, aby holky se tady máchaly v bahínku, aby to bylo kulturnější. Jinak Rokitro, tleskáme Rokitro, 17.95, nejlepší letošní čas, výbor je. Look inside your tiny mind, and look a bit harder, 'cause we're so uninspired, so sick and tired of all the hatred you harbor. So you say it's not okay to be. Who can't tie my laces. Your point of view is medieval.